YouTube. Jo. Ukaž to ty 3 drapy. Adidas. A já jsem jeden jejich kamarádi, že ona ji napadla. Ona ji. No, ale ona ji napadla. Ona je tě ona ty hospodě, kurva. Já vám chvíli nabídnu. No, abych tě pravil. Kdo je tady smat? Já to se jenom vrátila. Když málo, oproti tady kleštěma. Okej, dej mě. Prosím tě. Zpravodaj. Nenapadla, ona mě čkrtila pod krkem, tak se jenom bránila. To ani nechtěla. Ona Na internetě. jdeme na ošetření. Ještě, že jsem tu přišel. Kam jdeme? To půjde asi na policajty, budete tam při mě? Tady toto mi všechno udělala ona, no? Všechno mi tady chodila, napadla mě, tady mě škrtila u toho džuboxu. Tady to tady má lidi Hej, nebyla to sranda? No jako, sranda to ani nebyla, no. Včera Kamil Havel v Lučíně jenom má židličky. Co pije, když je těhotná? Ona prostě říkala, že jsme ju napadli těhotnou ženskou. Těhotná napadla žena, kde by je tak sedí doma na posteli.